Michale, my si dneska povídáme o živlech a my si spolu budeme povídat, a teď je to na vás, o hromosvodu nebo o bleskosvodu? No to je zajímavá otázka. Hrom, to si vždycky člověk spíš představí ten zvukový doprovod, kdežto blesk, to je spíš ten výboj samotný, o který se jedná. Takže správně by se to pravděpodobně mělo jmenovat ne hromosvodář, ale bleskosvodář. No ale oficiálně je to teda hromosvodář. Fakt jo. Pojďme trošku do historie. Kdy to vzniklo, takový hromosvod? Prvním člověkem v novodobé historii, který se zabýval ochranou před těma atmosférickýma výbojema, byl náš rodák Prokop Diviš v půlce 18. století. Ale ten jeho systém nepronikl jako moc do světa. Jo. Do běžného používání se dostal o 50 let později hromosvod tyčovej, který vymyslel Benjamin Franklin, a ten se používal v podstatě do nedávna, když se to tak veme v té historii. A byla to jedna tyč omotaná drátem a někde uzemněná. A v současné době se montují hromosvody v podstatě po celé střeše. U plochých střech jsou to mřížové soustavy, u těch šikmých střech je to hřebenový vedení, který je pak vedený po fasádách dolů. Nestačí jeden svod, dneska už jsou na to přísné normy, čili na rodinný domek dneska můžeme počítat 3 a více uzemnění. Z čeho ten celý systém je? Z jakého kovu? Musíme si rozdělit hromosvod na 2 části. Jedna je nadzemní, jedna by jako podzemní, to jsou zemniče. Ty se dělají výhradně ze železa pozinkovaného a ze spoda musí být do měřícího bodu výhradně 10 železo. Od měřící svorky můžeme pokračovat už libovolně. Jde o to, jestli chceme svody skryté, jako je zde, anebo přiznané na fasádě. Tam se rozlišuje materiál. Tady izolovaný drát, tam je slitina hliníku. Průměr 8, oboje v případě. No a nahoře je jenom tyčka? A nahoře je vedení, který je v případě těchto stanových střech, jako jsou tady všude okolo, na rodinných domkách, tak je vedení po hřebenu a potom většinou po nárožích dolů. Kdežto u těch plochých střech tam je ta soustava po obvodu a na určených místech zase stažená dolů. Samotná tyč, jako dělal ten Benjamin Franklin, tak ta už se nepoužívá nikde. Dneska se používá takzvaný oddálený hromosvod na ochranu antén speciálně. Podle staré normy se nepoužíval v současné době. Doporučuji, i pokud má někdo hromosvod podle staré normy, udělat tam doplněk a udělat změnu toho připojení té televizní antény. Ošetřit to tím oddáleným výjimačem a ne jako to bylo dřív, ten kovový předmět přichytit a vlastně si zavedu ten blesk nebo ten výboj do baráku. Já jsem od dětství nad tím dumal, jak je možné, že když už teda, nedej bože, k tomu dojde, jak to, že si ten blesk z toho všeho vybere tu jednu malou tyčku? On v podstatě si nevybere jenom tu tyčku, on se trefí do nějakého jímacího vedení, který je po celý střeše vedený. A pokud tam mám 4 svody, tak to si jede tam, kde je ten nejmenší odpor zemní, tam si najde cestu. Nevadí, když budu mít výš, než je ta, já tomu říkám tyčka, ale mně se to slovo líbí. Když mám výš komín? Buď se to udělá pomocí drátu, dostanu se minimálně metr nad. Pokud se jedná o nějaký komíny, které jsou z nerezu, tak na ty se používá ten oddálený jímač, jako na ty antény, což má za smysl to, že si po té vložce komínový nezatáhneme ten blesk do baráku a že si ho svedeme stranou. Michale, mám 2 otázky v jedné. Je to pověra nebo pravda, že když mám nízký dům a kolem mě jsou vysoké, tak jsem chráněn? A ta druhá je, jestli mě ochrání vysoký strom. No, u starých domů si možná každý pamatuje, že většinou blízko starého domu stála nějaká lípa. A to údajně mělo sloužit právě k té ochraně té budovy před bleskem. No a funguje to? No, nefunguje to. Není to daný okolím úplně, ale spíš to, co je v tom domě. Představte si, že budete mít nízký přízemní dům, kde bude povodílna, budou tam 4 soustruhy a vedle bude 3patrový dům, kde budou bydlet jenom lidi. A dojde tam k výboji, tak je velká pravděpodobnost, že se to trefí do té nižší budovy, protože tam máme mnohem víc železa, který zase ten výboj přitáhne. Pokud teda dojde k tomu úderu do objektu, tak na 100% dojde ke změně krystalické mřížky těch drátů. U železného drátu ho v podstatě potom zlomím a přestanou plnit funkci toho systému ochranného. Čili je potřeba, pokud dojde k úderu blesku do toho objektu nebo na sousedním objektu, je vždycky potřeba se podívat, zkontrolovat minimálně uzemnění, přeměřit ho
a zkontrolovat vizuálně stav vedení na střeše. V současné době se dělá těch svodů víc, protože ta energie toho výboje je velká a samozřejmě se to líc rozprostře do těch zemníčů. My jsme si řekli, jak to vypadá nahoře, ale dolů to jde kam? Jenom do země, nebo ještě někam dál, nebo hloub? Jsou dva systémy toho uzemnění. Buď se to jako tady dělá obvodu domu, buď v základech, nebo takhle obvodu před zasypáním. V některých případech, když se dělá oprava uzemnění, tak se dělají takový autonomní uzemnění k jednotlivým svodům. To jsou výkopy půlmetrový, minimálně 3 metry vzdálený. Zatlučují se tam zemnící tyče, 1,5 m dlouhý, nebo když je horší zemina, tak se používají zemnící desky. V momentě, kdy mám hromosvod a nic se nestane, mám ho na doživotí, nebo je potřeba ho kontrolovat? Je potřeba kontrolovat pravidelně. U rodinných domů je to 5 let. Měl by přijít revizní technik, změřit uzemnění, podívat se na střeše, jestli tam nepřibyla anténa, jestli tam nepřibylo nějaké odkouření, plechový komínek. To všechno je potřeba znova buď připojit, nebo ošetřit tím oddáleným výmačem a na dalších 5 let vystaví revizní zprávu. U některých objektů, jako jsou shromaždiště osob, kina, školky, školy, tak tam je to po 3 letech. A u speciálních budov, jako jsou čerpací stanice, trafostanice, tak tam je to po 2 letech. No tak já nevím, jak vy, ale já určitě nehlasuju pro netřesky, ale hlasuju pro hromosvody. Mějte se hezky a příští týden u Polopatě. Naschledanou.